Dobrý den, já vás tady vítám na dalším kanálu, který se jmenuje Josef Life. A tady by mohly být kanály videa, možná i o rybaření, možná i o dronu, a možná i další videa. No, uvidíme. Já zatím zkouším tento kanál. Ahoj, vítejte. A je to zatím uvítací kanál, jo. Takže můžete dát like, odběr, schválně, jestli mě někdo právě teď sleduje, dejte like, odběr a ahoj a ještě ne, ještě chvilku víc teda jako dávám video 50 minut, 50 vteřin, ani ne minutu, takže asi tak. No a myslím, že se budu těšit u dalšího videa, jak jsem asi říkal, nebo ne, že mi tady bude video možná o rybaření, ostatní, pokec o životě, nebo s dronem, pokud se mi to samozřejmě povede nějak natočit, jo, tak dále, jo. A jinak ahoj.